Jmenuji se Denisa Říha Palečková a od roku 2002 pracuji jako lektorka v oblasti intimity, vztahů, sexuality a osobního rozvoje. V tomto programu chci obdarovat všechny ženy a muže, kteří možná někdy tápali nebo tápají v oblasti partnerství, vztahů, sexu, intimity, v tom, jak spolu můžeme zacházet. Moje zkušenost ženy, která pracovala s tisíci páry, je, že vztah není něco, co bychom automaticky uměli dělat. Bohužel není to jako v pohádkách, když se najdou ti dva správní partneři a překonají všechny překážky, aby se mohli vzít, že už pak spolu žijí šťastně až do smrti. Současné rozvodové statistiky vypovídají o tom, že každý druhý pár se rozvádí do 3 až 5 let po uzavření sňatku, což je velmi krátká doba. A to mluvím pouze o sezdaných párech. To znamená, že vztah není něco, co bychom automaticky uměli dělat a láska, zamilovanost, silné pocity nebo dokonce i vášeň, kterou prožíváme zpravidla na začátku vztahu, není garantovaná do konce života, pokud nevíme, jak na to. Naštěstí my se můžeme naučit, jak na to. Můžeme se naučit, jak vytvářet lásku a vášeň, která trvá déle než pár měsíců nebo let, která je živá a žhavá, plná radosti a potěšení i po 10, 20, 30 letech. Vytvářet vztah, lásku a naplňující, vyživující sexualitu je umění, ve kterém se každý z nás může vzdělat. Potřebujeme k tomu poznat několik oblastí. Potřebujeme poznat, jak odlišní zpravidla jsme jako ženy a jako muži. Jak odlišné je naše tělo, nejenom tím, jak vypadá, ale i tím, jak prožívá, což ovlivňuje samozřejmě i náš přístup k sexualitě. Ženské a mužské tělo se otevírá a nabíjí energií v kontextu intimity docela jiným způsobem a díky tomu se nádherně doplňujeme. Ovšem, když chceme druhého obdarovat tím, co si sami přejeme, tak většinou pohoříme, protože potřeba těla mého mužského partnera je docela jiná než moje vlastní potřeba mě v ženském těle. A naopak. Další důležitá oblast, se kterou se potřebujeme naučit pracovat, je polarita, tedy odlišnost toho mužského a ženského světa na úrovni každodenního života. Na rovině naší konverzace, toho, jak si povídáme, jak sdílíme, jak spolu podnikáme různé aktivity, jezdíme na výlety, nakupujeme, oblékáme se, jak vybavujeme byt. Tady může být bezpočet situací, kdy můžeme jeden na druhého narážet jenom proto, že ten partner je jiný. A to, že je jiný, je správně, protože ta odlišnost podporuje naši vzájemnou přitažlivost. I s tímto se můžeme naučit velmi dobře zacházet a ctít, že partner je jiný a namísto snahy ho předělat, si to naopak užívat a využívat těch darů, které přináší a skrze které se navzájem můžeme doplňovat. Nesmírně důležitou oblastí, na kterou velká část dvojic pohoří, jsou emoce. V naší společnosti máme takový návyk emoce potlačovat. Ať už tím, že si nedovolíme je naplno procítit a prožít, nebo tím, že věříme tomu, že když je správně zanalyzujeme a porozumíme tomu, proč se cítíme, jak se cítíme, že máme vyhráno. Ale tak to vůbec není. A intimní vztahy nám toto naplno ukazují. Opravdu nestačí promluvit si s partnerem o tom, jak se cítím, protože to nevede k žádné změně. Naopak se potřebujeme naučit jako ženy svoje pocity vyjadřovat skrze svoje uvolněné tělo bez výčitky jenom jako zobrazení toho, jak se mám. A jako muž je zase důležité rozumět tomu, že ženské tělo je mnohem pestřejší v prožitku škály pocitů a užívat si tuhle pestrost a energii, která z ženy přichází. Když tohle umíme, tak někdy z deprimujících hodinových diskuzí anebo konfliktů a hádek najednou schází. A my namísto odstupu, zklamání a zranění zažíváme radostné propojení a vášeň. A vy se naučíte, jak i z momentů frustrace, vzteku, zoufalství a smutku vytvořit momenty, které jsou plné lásky, blízkosti a prohloubení intimity. Další oblast, se kterou se budeme učit lépe pracovat, je sexualita. Tak jako nemáme vrozené dovednosti, jak spolu být ve vztahu, anebo okoukané, ideálně my bychom to odkoukali od našich rodičů. Ideálně by naši máma a táta byli úžasní milenci, kteří se milují duševně i fyzicky až do vysokého věku. Ale jenom málo z nás mohlo své rodiče tímto způsobem zažít. A nám chybí modely, které jsou pozitivní a následováníhodné v tom, jak se dělá vztah. A tak jako nám často chybí dovednosti, jak dělat ten vztah na úrovni každodenního života, stejně nám chybí dovednosti, jak vytvářet pole sexuality a intimity, která je vyživující, plná radosti, rozkoše, která je orgasmická, plná vášně a současně plná lásky. K tomu bych navíc řekla, že z mého pohledu lektorky sexuality, která se tomuto tématu věnuje už několik desítek let, jako společnost nemáme úplně zdravý a inspirující přístup k sexualitě. Přestože si myslíme, že žijeme v době, která je sexuálně svobodná, kdy máme bezpočet možností, které generace před námi ještě neměly, kdy máme dokonce i příležitost se vzdělávat v oblasti sexuality a získávat informace, které ještě pro generaci našich rodičů a prarodičů už vůbec byly totálním tabu. Přesto přeze všechno stále žijeme v době, kdy kolem svého těla a sexuality prožíváme určité dědictví pocitů viny a studu, což nám znesnadňuje komunikaci o intimitě, byť se svým vlastním partnerem, což nám znesnadňuje poznat a vyjádřit naše potřeby v oblasti těla a intimity. A ve výsledku nám to znesnadňuje tu možnost hlubokého intimního propojení se s partnerem. Navíc kolem sexuality věříme mnoha návodům na to, jak mít skvělý sex ve formě vytváření vášně, vzrušení a stupňování orgazmu, což je taková výkonová část sexuality, žhavá a na cíl orientovaná, jangová, maskulinní. A tahle část nemůže žít dlouho, pokud není doplněna tou částí jinovou, která je o jemnosti, přítomnosti, prožívání tady a teď. A není o orientaci na cíl, ale je neméně plná rozkoše a potěšení. A yin doplňuje yang. My potřebujeme obě ty části a jako společnost potřebujeme významným způsobem posílit právě tu jinovou část. Jinak dříve nebo později dochází ve vztahu k vyhoření sexuality. Protože ten jangový na cíl orientovaný přístup není trvale udržitelný. A mnoho párů se poměrně zbytečně frustruje, že už necítí tu vášeň, jaká tam byla dřív, že už tam není ta žhavost, že už tam není ta chuť, což je přirozené, protože my nedokážeme být pořád jenom v jangu. A já vám ukážu, jak doplnit i tu jinovou část, která divokosti a vášni dodává hloubku a bere to všechno na úplně jinou dimenzi, než když zůstáváme u toho konvenčního, mechanického, na cíl orientovaného sexu. A v neposlední řadě je důležité naučit se rozumět i tomu, jak zacházet s určitými zraněními, které máme každý v sobě a pochopitelně je mají i naši partneři. Kdy si dříve či později nevyhnutelně něco s partnerem zrcadlíme, kdy jeden v druhém provokujeme pocity, kterým bychom se nejraději vyhnuli. Aktivujeme svoje dávná zranění, která často patří do raného dětství. A náš intimní partner, tak jako v nás může podpořit pocity hluboké lásky a radosti, stejně tak ten samý člověk nás může dostat do nejtemnějších údolí toho, co bychom vůbec chtěli prožívat. A je to v pořádku, protože i skrz ty temné momenty se nesmírně mnoho můžeme naučit. Mladým lidem se často stává, když jsou ve svém prvním dlouhodobém vztahu a začnou se potýkat s pocity, které by měli neradi, že si říkají, aha, tak to asi není ta pravá, to není ten pravý. Vždyť s tím pravým, čistou pravou, my bychom se měli cítit přece pořád jenom krásně. My bychom měli být pořád v té lásce. A když už se necítím dobře, tak to asi nebude ono. Za běžných okolností to setkání s těmi temnými pocity, které bychom nejraději neměli, často přispívá k tomu, že vztah se začne poměrně závažným způsobem narušovat. Že se prohlubuje odstup mezi partnery a někdy je tak velký, že už ani nevíme, jak ho překlenout. A jenom se zbytečně zraňujeme na jedné i na druhé straně ještě víc a víc. Někdy jsou ty rány tak hluboké, že si říkáme, že už je asi nezalepíme zpátky. Ovšem, i v tuto chvíli my se můžeme naučit zacházet i s těmi nejtemnějšími situacemi novým způsobem. Tak, abychom vytěžili jejich potenciál pro náš růst a abychom se skrze ty náročné chvíle posílili, zocelili, rozvinuli svoji kapacitu být v otevřenosti a lásce, i když to bolí. A skrze to v partnerství neměli větší odstup, ale naopak mnohem větší hloubku, lásku, porozumění a propojení. Zajímá vás, jak toto všechno dělat? Následující program je určen jak párům, tak jednotlivcům, kteří se chtějí v dané oblasti něco dozvědět, kteří se chtějí vzdělat, chtějí porozumět možná dynamice svých uplynulých vztahů a připravit se tím nejlepším možným způsobem na vztah následující. Současně pomůže dvojicím, které spolu žijí, aby k mnoha momentům každodenního i intimního života mohli přistupovat novým, svěžím způsobem a aby svůj vztah vedli do větší hloubky, lásky, radosti i vášně.